Dobrý večer, milé děti. Dnes vám povím pohádku, jak kovář soupeřil s čertem. Tak se pěkně uložte do postýlek, začínám vyprávět. Jeden král měl dceru. Jak on byl hodný a vlídný, tak byla ona zlá a pišná. Nikdo ji neměl rád. Už aby si ji čert vzal, říkali všichni v tom královském kraji a jednoho dne se princezna ztratila. Král vyhlásil, že dá půl království a svou dceru za nevěstu tomu, kdo ji najde a přivede. Čekal zástup princů a rytířů, ale ouha, nikdo nepřijel na koni, nikdo nepřišel po svých, nikdo o princeznu nestál. Už si ji čert vzal, říkal každý v tom kraji a nikdo princeznu nelitoval. Žil tu i jeden kovář. Měl kopu dětí, dobrou ženu a koženou zástěru samou záplatu. Plechový groš měl pro jeho cenu jako zlatý dukát. Jednou se na tu svou věčnou bídu rozlobil a povídá. Tak dost, teď se seberu a půjdu ke králi. Když mi dá pitel dukátů, tak mu tu holku najdu. Muži, měj rozum, strachovala se kovářka. Princezna je někde v pekle. Ale kovář byl jako hluchý. Pytel dukátu bude a v pekle třeba nebude tak zlé. Řekl a šel. Král ho s radostí uvítal. Ale jak chceš mou dceru najít? Zeptal se. Projdu světem, křížem, krážem a všude se vyptám. Odpověděl kovář. Ale to víte, budu potřebovat nějaký ten dukátek na cestu jen si vezmi, kolik se ti do kape vejde, řekl král. Kovář si naplnil kapsy a chvátal domů. Chtěl dát ženě nejdřív penízky na živobytí a teprve pak se vydat do města, jak slíbil králi. Ale když přišla hojnost, bylo najednou doma tak pěkně, že se mu od ženy a od dětí vůbec nechtělo. Nerad se za pár dnů loučil, šel od vsi ke vsi a všude se na princeznu vyptával. Kde by byla v pekle? Takovou slýchal odpověď. Ale jak se tam dostat, to už nikdo nevěděl. Celé týdny šlapal křížem, krážem, světem se trmácel po horách i lesem. Až jednou z ničeho nic pěšina před ním začala klesat, svažovat se víc a víc. Kováři podklouzávali nohy, upadl a ujížděl stále dolů. Zem pod ním se roztrhla, stromy zmizely a obloha se ztratila. A už padal někam dolů hluboko a daleko. Zavřel oči a když je otevřel, byl v pekle. Čerti tu měli nějakou slavnost, dupali a trdlovali. Na pekelném dvoře popíjeli pálenku čertovku, a princezna, celá umouněná, stála u kotle a dřevěnou lopatou míchala čertovský guláš z kozlých rohů a kančího pajšlu. Kovář se na ní podíval a na první pohled poznal, že dostala za vyučenou. Všechnu zlobu a píchu z ní v pekle vytloukli. Kde pak? Služba v pekelné kuchyni napraví kde jakého hříšníka. Tohle si kovář stačil pomyslet, protože si ho čerti ještě nevšimli. Až najednou jeden rohatý a chlupatý přestal poskakovat při čertovském cymbálu a křikl: Hej tu, co ty tu? No, co já? Vylekal se kovář a pak odpověděl popravdě: Ujeli mi nohy ujeli mu nohy, radoval se ten rohatý a chlupatý. A co tu hledáš? Chtěl vědět jiný, ještě rohatější a chlupatější. Já tu hledám cestu zpátky na zem, odpověděl kovář. A taky hledám tady tu slečnu princeznu, abych ji přivedl domů tatínkovi, panu králi, protože je mu smutno. S tebou bude veselo, ty kujone kovářská, radovali se čerti a pak dali hlavy dohromady. Tak víš co? povídá ten nejrohatější a nejchlupatější, když se poradili. Dneska má svatek Lucifer a když má Lucifer svátek, tak my míváme dobrou náladu. A protože máme dobrou náladu, budeme s tebou závodit. Ty máš kovářskou sílu a tak budeme soupeřit v házení. Když vyhraješ, ukážeme ti cestu ven a princeznu si můžeš vzít s sebou. Co ty na to? To by se mi líbilo, řekl kovář. A když nevyhraju? Propadneš peklu a to se zase bude líbit nám. Smáli se čerti. Co se dá dělat? Povzdechl si kovář. Dáme se do díla. Čím budeme házet? Kamenem, řekl ten rohatý a chlupatý Kovář poodešel stranou, aby si našel nějaký šikovný kámen, a kouká: Na zemi sedí černý holub. Kovář ho chytil do hrsti a obrátil se na čerta. Házej ty, čerte čertovská! Čert se pevně rozkročil a vymrštil obrovský kámen skoro až do nebe. Celou hodinu trvalo, než kámen dopadl na zem. A teď ty! Řechtali se čerti. Kovář se rozkročil, rozpřáhl a hodil. Černý holub mu vyletěl z hrsti a stoupal do oblak výš a výš. Uběhla hodina, uběhla druhá a nic. Zpátky se už nevrátil. On vyhrál! Divil se ten nejrohatější a nejchlupatější. Ale nade mnou nevyhraje. Uvidíme, čím budeme házet teď, chtěl vědět kovář. Čert vytrhl zámek z pekelné brány. Tímhle zámkem, povídá. A pak se rozkročil a hodil. Železný zámek letěl vzhůru. Dvě hodiny trvalo, než se vrátil na zem. A teď ty? Kovář uchopil zámek do obou rukou a zadíval se upřeně do nebe. Házej, proč neházíš? Volali čerti. Ještě nemůžu, řekl kovář a nepřestal se dívat do nebe. Proč nemůžeš? Čekám, až se mi ukáže můj bratranec. On dělá v nebi kováře. Až mu ten zámek hodím, bude z čeho mít čtyři pěkné podkovy. Počkej, vylekali se čerti. Měj rozum, nic mu neházej, jak pak budeme zamykat bránu. Dobrá, ale vyhrál jsem, řekl kovář a vrátil zámek čertům. Hm, zatím, povídá ten nejrohatější a nejchlupatější. Ale nakonec tě stejně přehodím. Princezna už dávno přestala míchat ten pekelnický fujtajbl a kousala si palečky, aby kovář vyhrál i do třetice nejrohatější čert přikutálel na dvůr velikánskou železnou obruč. Rozkročil se a vymrštil obruč do vzduchu. Doletěla tak vysoko, že pocuchala mraky. Teď ukaž, co umíš, smáli se čerti, když obruč konečně dopadla na zem. Kovář se zadíval do nebe. Z pocuchaných mraků začal padat drobný deštík. Hned to bude, oznámil kovář důležitě. Jen co ta boží vodička přeprší. Dešť se hned přehnal a na nebi se chystala duha. A teď koukejte nahoru, křikl kovář a mohutně se rozpřáhl. Když čertí vyvrátili hlavy k nebi, kovář jedním švihem odvalil obruč stranou až za hromadu propálených pekelných hadrů. Tam zapadla ani kousíček z ní vidět nebylo. V tom se na obloze vyhoupla duha od jednoho kouta nebe k druhému. Klenula se tam jako velikánská barevná obruč. A hrome, povídá kovář, vidíte, ta saksa kramenská obruč tam zůstala vyset. A my tady s královskou slečinkou musíme domů. Princezna odběhla od kotle a dala kovářovi začouzenou hubičku na obě tváře. Tak kdo nám ukáže cestu? Dupl si kovář, nejrohatější čert, jenom mávl rukou k otevřené bráně. Pořád zíral na tu obruč, která spínala nebe od východu k západu. Kováš popadl princeznu a běžel s ní ven. Čerti civěli dál do nebe. Kroutili hlavami, protože duhu v životě neviděli. Nakonec se kovář s princeznou po dlouhém trmácení dostali z pekla na pozemský svět. Pěšina je dovedla tam, kam patřili. Princeznu na zámek a kováře do kovárny. Vždyť o půl království nestál a doma ho čekala hodná žena a kopa dětí. A tak princeznička měla zase šaty z brokátu, a kovář koženou zástěru samou záplatu, ale k tomu ještě za odměnu pitel dukátů. Každý mu je přál a princeznu, kterou peklo polepšilo, by už k čertu ani vážně, ani z žertu nikdo neposlal. Nezapomeňte se zapsat do kanálu dávám často nové pohádky a příběhy. Dobrou noc.